podpoříme je. Dáme rekord, potřebujeme 180 kousků. Chlapci, připraveni? Pane rozhodčí, 3, 2, 1, kop ho tam. A jedeme, štafeta započata, první kousek, čukačka a jedeme. Jedeme na konec řady, já si vezmu startovní listinu, pak fandíme. Jsem zvědavý, jestli se mi podaří. Postupujeme, kluci, nezapomeňte se posouvat kupředu, čukačka, jedeme. Já budu mezi tím tak nenápadně koukat na tu časomíru. 20 vteřin, jsme u čtverky, no, to jsme zatím, máme náskok, je to dobrý, máme náskok. Čtverka, pojď, mladí, už 5 jede. Za mladý 5, za starý 5. Tak, pojď, ťuk, rozhodčí to hlídají, ano, ťuk. Výborně, 6 ku 6, face to face. 6 vpravo, ťuk, 7, obě 7, zatím vyrovnaný souboj, krásně vyrovnaný souboj. Mladí staří drží. 7 versus 8, pojď mi, 8. Teď se to posunulo, já se pokusím najít nějaký jméno, ale mám to na přeskáčku a to mi dělá potíže. Na straně starých 9, nevadí, ber si další. Jména těžko hledat, víš, když to není v pořadě. Za starý, se startovním číslem 10, statečně. Pojďme, 11 versus 11. Stále vyrovnaný souboj. Připomenu, že je vás 50 a každý by měl 3, někdo 4 kousky. Posouváme se dopředu, sem před diváky. Za starý jsme u 12, pojď to dáš, pojď. Čukanec, staří jedou 13. pivo. Mladí, už 14 dopita, výborně, ťuk. 15. Staří by měli trošku přitlačit na pilu, ale netlačil bych, že ono, ještě uvidíme, máme na to půl hodiny. Někteří jsou ještě nedočkaví, čekají na to první svoje pivo po takové velké žízni. Za mladé 16, za staré 16, staří dotáhli, staří pivaři. Pojď mi, šup, 17 a teď staří, stará parta, já to říkám, nechtěl stará, ale je to na povopových 33 let, jsou s 18 vepředu, ano, tady se ocitla silná parta. Pokročilých 19 u starých, 19 u mladých. Staří s mírným náskokem. Připomenu, pouhá půl hodina. No, pojď. 21. Za starý, 21. Pojď, dětku. Ať se práší. To byl kdo? To byl s 21. Luděk Vavruška. Pojď mi. Mladí předávají na 22. Kdo 22 za mladý, jestli je najdu. Nevidím ve startovce, ale pijeme. Ťuk, staří, ukaž to číslo. 25, mladí 21, mladí přitlačí, ne 24. 24, ty čísla jsou až přenečitelný. Vy to všichni kontrolujete, jestli je to v pořádku, vypitý. Staří přidávají na 27. kousek. Ještě. 27 versus 25. Staří náskok o 3 piva, pozor. Staří náskok o 3 piva. Ťuk. Staří dávají, pozor, ať se práší. 30. Za mladý 26. Staří 4 piva náskok, to je ale nečekaný zvrat. Bylo to o 2 na druhou stranu. Staří tlačí na pilu. A to jsem vám řekl, že jedeme půl hodiny, jo. Teď jsme jenom tak mezi náma. Když se podívám na čas, jsme u 4. minuty, pozor, a jedeme 28. pivo. Neskutečně. Staří 33. Teď je tam ten Jesus, pojď Jesus. Lej to, lej. Máte na to, chlapi, 10 vteřin, co je lepší, je plus. Pojď, ještě, že to pivo, když uschne, tak nesmrdí, znáte to. Mladí, koukám na dres, 30, pozor.